Tak kluci, povězte mi něco k dnešnímu jízdě. Dnešně, tak to je superová jízda. Počasí nám přálo, pohodička. Správný teren. Starty jste teda jako ve Steve nezopakovali, co se dělo v první a v druhý rozjížce. Šofír. První rozjíždce jsem nezařadil rychlost, ať jsme startovali z posledního místa. Dojeli jsme desátý a druhý rozjíždce jsem si to zašlápnul po startu zatáčce a okolo později jsme vyžili. Ale a na příští závody těšíte se taky, že bude pořádný bahno aspoň? Jasný, sajdy nejsou sajdy. Dobře. Už jenom na blátě. Dobře, tak mějte se pěkně a taky, čau. Děkuji.